co to je? Balonek. Je můj míšek. Marie, nekoušej. Je můj míšek. Au. Hele, hopák. Marie, pojď. Hopák. Jde fotbal míč. Jo? Pop. Marie, anebo jsi rugby míč? Je tady rugby míč? Jo, co to je? Je rugby míč? Jo. Ale doufám, že to nerozpiješ. No? A nebo je druhý rugby míč? Ještě druhý rugby míč? Už to mám měkký. Jo. Nemáš míšek? Jak ty rozpiješ? Nekousný. Marie, nekousný. Tady je míšek. Ale tady je. Hej, to nechceš. Ty nechceš, jo. A kde je míšek? No, šikolka, holka moje. Hop, Mary. Hop. No pojď se tady. Hele, koukej tady, hop. Mary. Hop. Ona holka. Šikovná. Kam pak jdeš? Ty špíšáka? Ne. Marone. Váč.